mužem? Jistě mi prominete přeskočit trochu desetiletí s nezáživným rokem 1959, během něhož zůstal Sokol před Sokolovnou nadále prázdný. Dnes z důvodu osobní statečnosti sokaře Rudolfa Nechvátela, ani pro jeho nesnesitelnou pomalost, ale následkem jeho osobní tragédie, kdy byl v opilosti zavalen v ateliéru monumentálním sousušíkem. Zůstal trvale upoután na invalidní vozík a mohl jen spontánně sledovat soky vznikající pod rukama jeho syna Richarda. Teď vám ale představím hospodského boží moje malce. No tak božíků. No, tak vnuka majitele pivovaru Zlatá Věna a syna Vládka téhož pivovaru, tentokrát pod jménem Rudá Věna. Za chvíli zažije Bořík největší vzrušení svého života, když samozřejmě nepočítám chvíli, kdy uchotil první třídě přízesky ze školy Táničku Přikrylovou za ruku, nebo když se s Blaženou Kališovou pokusil pod klavírem jejich obyváku připravit na panictví. Nemohu tež opomenout jeho ženu, no tak Karlo, jo, musíte Karlu Válcovou vnučku někdejšího hejtmana Hermana Krapkery odkluvit. Ale právě dokončuje v kuchyni třetí mísu obložených chlebíčků, okurka, vlašáček, vajíčko na tvrdo a tak znáte to. Jako jedni z pořídili televizi a pozvali pár přátel na důležitou událost. Někteří se pozvali sami. A nejsou to ani přátelé. Nečeká jí vzrušení jako jejího muže, jen ponese následky jejich společného rozhodnutí a bude nucena roznést po obývánku rudých pěn a prcků tolik, že postavení na sebe dosáhli by na soklu vyšší stalinovského soucuší. A teď už dost řečí. Protože začíná... Vidíte to? Já se poseru, přilepili si hvězdu! Ty vole, fakt! Mají je přelepené. Ale ne všichni. Teda z toho bude pusem. Uvidíte, že z toho bude pusem. Oj, mi nepojďme raději domů, tady si něco strašné. A vy jste nás podělaný. A ty kramero bude radši sticha. Proč by zrovna teď měl být sticha? Když jsou do mýho otce, tak měl řeči jak holí tu sobotu. A starý střih, dá si někdo ještě pivo? Kdo chtěl ty rumy? Jo, a tady přece chtělo vydonesli mnou ty.
šlo. A dneska to máme všichni za darmo. Potom už nemůžeme.